Firma Spyderco jako jedna z mála nepodlehla tak zcela trendu oceli S35VN, který teďka se vyrábí všechno, co je trošku lepší, nebo to nejlepší. A vrátili se k osvědčený CPM 30V. Trošku mate, protože ten model začínal, když přišel na trh, tak začínal právě s 35VN. Pak ho znovu převlíkli do S30V. To je ten důvod, proč tady taky je znovu. I když na tých já si vemu do ruky vždycky rád. A to kvůli tomu dlouhatánskému úchopu. Na tak kompaktní noži je to až neuvěřitelné. Je to díky tomu zkrácení. Mám výraznému oblouku. Tady pro ukazovák. Tohle je skoro nepřirozený, ten dlouhý úchop. Může se při něčem hodit, ale takhle vám ten nůž prostě vkouzne do ruky. Téměř automaticky. Loupek. Takže je tady vlastně hlavně kvůli té oceli.